Rád bych vám dnes představil byt k prodeji v Nižanské ulici v Plzni o dispozici 3+1, který je zrekonstruovaný a je v revitalizovaném domě. Tahle lokalita je podle mě na bydlení skvělá. Je tady vynikající občanská a dopravní dostupnost, jsme přímo vedle Bolevecké návsi, pár stovek metrů od lesů a od velkého Boleveckého rybníka. Pojďte se na ten byt se mnou podívat. Celý dům je revitalizovaný, nová je fasáda, zateplení, plastová okna, stoupačky, vchodové dveře a zvonky a v příštím roce bude osazen i nový výtah. Samotný byt se nachází v 6. patře. Byt je o dispozici 3+1, jeho velkou výhodou je čtvercová kuchyně, 3 samostatné pokoje a pěkná prostorná lodžie. Byt se prodává částečně zařízený. Součástí ceny bytu je kompletní kuchyňská linka s myčkou, mikrovlnnou troubou a troubou a velká bezstavěná šatní skříň v předsíni. Celý byt je kompletně zrekonstruovaný. Je zde osazená nová linka, nové podlahové krytiny, vinyl a dlažba. Rekonstruována byla koupelna, WC, jsou nataženy nové elektrorozvody a jsou osazeny nové zárubně a dveře. Okna jsou plastová, směřující na severozápad a na jihovýchod a vytápění i ohřev vody jsou řešeny dálkově. K bytu také patří sklepní koje o velikosti 1,2 m čtverečního a je umístěná v suterénu. Pokud byste rádi bydleli v pěkném prostorném bytě, který nedávno prošel rekonstrukcí a je na klidném místě a přitom s vynikající dostupností MHD a občanské vybavenosti, může být pro vás tenhle byt ideální volbou. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto bytu a případně financování hypotečním úvěrem. Rád vás tady přivítám na prohlídce.